Nejčí vyskočil, to byla překrásná ukázka, to jenom v této partii stál bílý, dá se říct, od začátku až do konce lépe, legrační, spíš je to v breku pro Neklana, pokud se nepletu, že jeden takce v konce byla remíza. Bílý se dal výbornou partii. Bílý se dál, tady to není. Bílý se dál krásnou partii, získal dva pěšce a teď je otázkou realizace. Potřebuje ty pěšce rozjet a v této pozici stojí bílý na výhru. Potřebuje se zlikvidovat toho jezdce, zahraje střelec H5 a pole 4 zahraje střelec E2 s tím, že se zahraje střelec D3. Já vám jenom ukážu, proč vlastně jde C5, on přijde král D4 a pardon, a černý získá toho pěšce C5. Ale postřelec E2 stojí bílý na výhru, protože po král D4 zahraje D6, tady zahraje střelec F1 a postaví si dámu. A po jezdec G3, střelec D3, taky se nedá nic moc dělat a bílý jednoduše. Nebo tady zrovna nejednoduše dostáhne asi vyhrané koncovky, to je to nejlepší, asi co může černý dostat, a bílý má velké šance zvítězit s tím C5-cem. V partii se stalo střelec F5, frajeřinka, škoda, že tady Honzu Krejčovi vám asi hraje, ale frajeřinka na závěr, střelec F5, král F5, D6 a pojezdec F6, D7 se černým a hrající Neklan vyskočil už dál. Problém je v tom, že podle všeho po D6 mohl Neklan, jak říkám, tak 79 tahů stál špatně a mohlo přijít jezdec G5 a pokud se nepletu, tak je to remíza. Myšlenka D7, jezdec F7 a po krátce F7, král E6, teď si bílý nemůže postavit dámu, protože přijde jezdec D8, král D8, král D6, další král C5 a tahle ta myšlenka tady provází tu pozici C5, ten černý jde zase ze zadu a čeká, až si bílý postaví dámu, aby mohl prostě toho pěšce zebrat. A partie je remízou, takže takhle Neklan vyskočil, bránil a až ubránil, tak bohužel pro něj nevyužil obrovské šance a partii podlehl.